Co teď, Steve? Já teď půjdu domů a podívám se, jestli konečně zabere ten ricinový olej. Mám zácpu už týden. Zdravím tě, Tome. Vito, co je? Snad si neutek z basy, sakra. Pokud máte nějaké otázky, klidně se ptejte. Jo, Vito je borec. Tak a teď se mazej umejt, než se tady s tebe všichni poblejou. Čau, dej tu věc pryč. Hedy, neboj se, je to bezpečné. Vito, schovej to. Proč tě kurva poslouchá? Někdy seš jak retard. Jak jste se sem kurva dostali? Přijeli jsme autem. Opravdu? To mě těší. Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou restauracích a motelu za městem. Byl z motelu se minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Potřeboval bych nějakou buchačku. Jo, vy to je borec. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Paulí a sam. Je to jen běžná rutina.